Vyberte si jednu ze čtyř unikátních postav. Každá má samozřejmě své specifické schopnosti a dovednosti. No a vydejte se do otevřeného světa hry Borderlands 3. Bojujte proti nepřátelům pomocí bambilionu rozličných zbraní, plňte mise a získávejte za to zasloužené odměny. To všechno se samozřejmě odehrává v unikátním vizuálním stylu. Do hry můžete naskočit solo nebo s kamarády po boku. Nebo se nechte pohltit hokejem v NHL 24 a zapomínejte u toho na českou zlatou medaili z mistrovství světa. K dispozici je samozřejmě několik režimů, včetně Hockey Ultimate Team a World of Chell. Na hřiště můžete navíc naskočit i za holčičí týmy. A samozřejmě nechybí lokální multiplayerové hraní z gauče a pařba online proti kamarádům nebo nekamarádům. No a do třetice tady máme Among Us, což je ryze společenská záležitost. Vydejte se plnit úkoly na vesmírnou loď, ale pozor, někde mezi vámi je zrádce, který vám v nestřežený okamžik zarazí kudlu do zad. A to doslova. Vaším úkolem je společně s ostatními podvodníka odhalit a hlasovat o jeho vyhození z lodi. Jenže co když ten, co se s vámi domlouvá o vyhození ostatních, je zároveň vrah, který má všechno na svědomí? Dokážete impostora odhalit? Všechny tyhle hry budou k dispozici od 2. července. Mějte se pěkně a do té doby si určitě přidejte do knihovny ty hry staré, tedy ty červnové. Čau.